Čau, tohle je den 94, kdy dělám každý den o jeden klik navíc a u toho vám říkám zajímavé věci. Dneska navážeme na včerejší povídání o spánku. Pokud jste viděli včerejší video, tak víte, jak moc spánek je důležitý a ovlivňuje vlastně každý aspekt každodenního života. A dneska si povíme vlastně, jak mít co nejideálnější spánek, řekněme. Začneme místností nebo oblastí, kde chceme spát. Tak místnost, kde chceme spát, by měla být podobná v pravěku jeskyní. Jo? Takže chlad, ticho, tma. Tyhle tři hlavní složky. Ne vždycky máme to štěstí a nemáme vždycky ideální podmínky, takže můžeme použít například škravošku nebo špunty do uší, abychom právě to vykompenzovali trochu. A když máme zajištěný prostředí, tak už nám vlastně stačí splnit jenom délku v uvozovkách. Jo? Je to dost individuální ta délka spánku, vlastně odráží to, kolik vám je let, jakýho jste pohlaví, jaký jste typ vlastně člověka jako geneticky a taky třeba kolik jste toho, co jste dělali přes ten den, jo? Jestli jste měli něco fyzicky náročného, psychicky náročného. Tyhle všechny faktory je dobrý vzít v úvahu a podle toho se vlastně ta dílka odehrává, ale ono si vždycky tělo tak nějak řekne, kolik potřebuje. Ideální by bylo vždycky spát, dokud vás tělo samo neprobudí. Ale bohužel v uspěchané době, kdy se právě na spánek dost zapomíná, to dost chybí. Tohle bude ode mě pro dnešek vše. Jestli se vám moje videa líbí, tak mě určitě nezapomeňte sledovat a já se budu těšit zase zítra u dalšího videa. Čus.